Potřeb, kam jdeš, vole? Kam to chceš? To prčic. Promiň. Promiň. Já to stop, ty promiň. Dobře. Užel, vidím tě. Já vzadu ještě. Je tady někdo, kdo nechce, abych byl trenér? Neumíte si přihrát na metr? Hrajete nějaký trojuhelník jako Barcelona? A co je Milan? Vy jste se nedostali ani předných zařízení. Čí to byl nápad takhle promíchat se stavu? Je to normální fotka, nebo? Nebo je to s nohama? A proč je to natočený tak blbě, vole? Pojďte! Neseď na tom balónu, budeš vyšatej! Říkám, abyste seděl na tom balónu! Co furt máte s tím balónem? Tak Michale, já doufám, že na jaře se tady potkáme častokrát. No, říkám, autentický podcast. Tak, provo na aplikaci. Jedno, ukáž do telefonu, klidně můžeš i to, jo, klidně tam nejde u svýho, klidně může být, čekám. Tam nikdo není. A jenom usměv? Jordana Iránská přidala příspěvek. A koukni do foťáku, usměj se, klidně. Že koukám do foťáku. Já do foťáku. No a drž ten telefon. A počkej, tak co má dělat teda? Jo, drž ten telefona. Honzo, prosím. Remis. Remis is a draw. Yeah. Yes. Okay. You're learning pretty yeah. well. Yes, I'm trying. Keep going. Sorry. Yes. You'll be translating to yourself next time. Tato, ty jsi sezul. Ale jenom trošku. No to je smrad, že by jeden tat. Kamžitě se boboj. Mamo. Já ji nemůžu najít. Prosím tě, vlez tam a pomož mu jinak, než tady všichni padnou smrady. Vše je relativní. Důsledky teorie relativity jsou: nejvyšší dosažitelná rychlost jakéhokoliv pohybujícího se objektu ve váku je rychlost světla c, která je asi 300 000 km za sekundu. Mám něco na zubech? Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Já mám koně vraný, koně to jsou koně mý. Najdi to, ty vole, podle mě bílé jak stěna a má modrý oči, ty jo. Jo, jo. No. Bílé není určitě, že? No, je bílé jak kráva, ty vole. No. Tak, To je zase jenom, že mám účest takový, jo. Momentálně už se připravujete na novou sezónu, tak jak ta příprava zatím probíhá? Probíhá tak, že jsem včera přijel do Prahy, myslel jsem si, že budeš trošku víc připravený a mohl bys vědět, že tam nejsou, takže já až ve čtvrtek, chlapci se, ne, nechám tě v tom pěkně vyžrat, kluci se připravují, makají. Čistý Michael. Jo! Dík. Tak já jsem hotový, celý už. Rádio. Jsi byl vedle? Jo, máš to natočení všechno. Okay. Tak dík. Everyone from the place, come on with the rain, I have a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing in the rain. A tady to zaber. Kofilde! Kudy ze Stralova? Na rozecený vosk přeložíme tento pásek. Přitlačíme. Asi takhle.
prudkým trhnutím proti růstu chloupku pásku otrhneme. Oh, bože, to je test možnosti. Tak raz, dva, tři. Ženský jsou šílený. Kdo by tohle dělal víckrát? To nechápu. Kámo, bílej modrý oči, když jsem to říkal. No kde, kde je skoro ve tmě, ale. No to jsi Scofield, no. Tě potetuje. Můžeme? Ano? Ještě jednou, Jaromíre, ještě jednou vás tady vítáme. Co říkáte na takovouhle akci? Patříte mezi ty? Že tě to spíš srazí? A nebo že ti to... Tak. Skvělý reflex. Tak dám ještě položit. Kdo někdo volá? Ty vole, Klára, vy jste to volá. Klára, mám to vzít? Ne, vem to, vem to. To je šéf. Ty nudes, jo? Pojďme. Čím rychleji se objekty pohybují, tím víc se zkracují ve své podélné délce z hlediska pozorovatele, který je v klidu. Are you all alone? What's up? What's up? What's up? What's up? Je, ahoj Spartani, vítejte na Vánočním Strahově. Spolu s ostatními spoluhráči vám chtěli popřát krásné narozeniny. Já jsem akorát mal to diabol, že to to jsem mal. A to jsem věděl celkom, aj domček robí vyhazovací to. A teraz, kdybych to chytil, asi bych to... Hi guys. Nice weather? Yes. Long interview today. More than three men on documentaries. Maybe that's the future job. Super, jsem zabral fixku, která nefunguje. 3, 2, 1. Yeah. I don't know why you are doing the noise. Yeah, the noise. I don't know if he's walking on the camera. It's automatic. Yeah, exactly. It's passion. It's like a storm behind me. Look at the camera, 1, 2, 3. Let's take a picture, you and me. Look at the camera, say cheese. Okay, let's make a happy face. Ready? Cheese. Ještě s tou kamerou. Nešťastně, jo, se nejví. Ale dobrý.